Děkuji vám, že jste se sešli u nás u památné lidské hrušně, abychom ji přivítali do dalšího roku její sezóny, jejího života. My co jezdíme pravidelně k lidické hrušně a víme, že to není obyčejný strom, že to nejenom svědek událostí, které se tu odehrávaly ne během dne noci, ale dvou nocí, zde 9. a 11. ale vlastně uchovala něco, čemu můžeme říkat ani mu neznešeně paměť lidic. A vlastně ten strom viděl mnoho vesměs tragických událostí. A jedna taková tragická událost se odehrála právě z toho 10. na 11. června, moc se o tom nemluví. A byl to okamžik, kdy vlastně osud lidických mužů, už popravených, se vlastně spolu s osudem dalších 30 mužů. Identita těchto mužů není ještě úplně známa. Já jsem dopátral během 20 roků 18 men, bylo jich 30. A to spojení osudu, nemyslím teďka jenom těch 173 lidských mužů, kteří jsou tady pochováni, ale vlastně tam patří 20 dalších 6 vlastně lidí z rodiny letců Josefa Horáka, Josefa Stříbrného. Patří tam další 9 mužů dodatečně popravených a těch dvou chlapců, kteří vlastně byli popraveni taky dodatečně, protože zjistili na cestě, že jim bylo více 15 roků. Ti muži, o kterých mluvím, byli příslušníci Terezínského komanda, a přijeli jsem vlastně, aby pochovali lidické muže. Měl jsem to štěstí a s velkou úctou vzpomínám, že vlastně 2 ty muže, protože z těch 30 jich přežilo 7, 2 jsem ještě poznal osobně, Vítězslava Lederera a Viktora Laše, který, troufnu si říct, byl mým přítelem. Oni mi vlastně popsali to, co třeba není moc známý, ale velmi sugestivně vypravovali o tom, co tady viděli. A vlastně oni byli poslední, kteří ty lidické muže vedě naposledy. Oni jsem přivezli vlastně odpoledne toho 10. června, když vlastně ženy už byly pryč, děti byly pryč. Viktor Laš, který mu bylo 17 roku, ten vlastně nemohl o tom mluvit jinak, než se zami v očích. Vlastně mi popsal celou tu šílenou atmosféru, která tady byla. To znamená, ti nacisté byli vlastně úplně na mol opilí většinou, i oni to museli vydržet jedině pomocí alkoholu. Jen tak střelili do slepic, sprej, střelili do holubů. A v tom šoku vlastně, že oni se nakráčejí, ti muži z toho Terezína, oni nevěděli pořád, kde jsou. Pořád si mysleli podle těch ohňů a podle toho kouře, že jsou někde v severočeské pánvi a že to jsou nějaký doly. Pak pochopili, že to jsou lidice a vlastně první, kdo viděl ty mrtvé muže, byl ten nejmladší Viktor Laš. A ta situace byla taková, že ten velitel toho komanda, byl to vlastně velitel terezínského geta, Siegfried Seidl, který byl potom po válce popraven ve Vídni, tak jim narýsoval vlastně krumpáčem ten obvod toho hrobu a řekl kopat, takže to do večera nevykopete, tak budete jako ty mrtví. Oni kopali jako o život, celkem kopali 36 hodin, kopali celou noc. Říkal mě pan Laš, že vlastně se dostali do hloubky asi půl metru, potom narazili na jíl, že to špatně. Takže potom ti velitelé, co tu byli, tak jim řekli, že musí do těch už vyrabovaných lidic musí vlastně vytáhnout všecko, co hořilo, to znamená matrace, plánky od plotu. Udělají tady 2 obrovské vatry, takže dovedete si představit, jak to tady vypadalo. To byla ohnivá apokalypsa a protože mezi nimi byli intelektuálové, mezi těmi členy komanda, byli tam třeba 4 novináři taky, pan Hostovský, pan Kraus, tak oni to potom popisovali, když jsem našel tu složku úplně, řekl bych, utajenou těch jejich vzpomínek z roku 1946-1947. Oni to popisovali jako Dantovo peklo vlastně, jako obrovskou apokalypsu. Takže kopali bez jídla a bez pití celou noc až do 9 do rána a potom vlastně vykopali a zděk říkali prostě, někdo říká 4 metry, někdo říká 3,5. A přichází taková strašně silná chvíle, když ti opilí SS-mani jim řekli, těm vězňům, tak si vemte, co potřebujete, oni mají u sebe jídlo, ti lidičtí muži. Kdo se vyznáte v té historii lidic, tak víte, že oni jim řekli tehdy, že si mají vzít na cestu asi jídlo na 3 dny, takže měli u sebe, byli to chudí lidé většinou, že jo, nějakou z chleba, nějaký salám nebo něco takového. A ten Viktor mi říkal, víš, my jsme celou noc nejedli, my jsme předtím nejedli. Ale někdo z nás nenašel sílu, aby si něco vzal, my jsme vlastně pohřebili i s těma svačinama. Potom byl úkol, že museli takzvaně prošacovat a
musí je zbavit, já nevím, legitimaci a všeho, a pak je ukládat do toho hrobu. Bohužel zase to odnesl ten Viktor Laš, který byl nejmladší, který do konce života, on zemřel v roce 2004, do konce života všechny lidické muže viděl. Všechny identifikoval, i po těch letech. Nejmladšího, i toho nejstaršího. Všechny viděl. A vzpomínal také na to, jak ti muži vypadali. Dneska třeba se objevují různý publicisté, novináři, kteří píšou, co se před tou popravou odehrávalo. Jestli umírají smíření a podobně, tak špatně se mi to dneska říká, ale říct to musím. Ti muži vypadali někteří šíleně, protože tam byly zlomené ruce, třeba natržené uši a podobně. Oni teda ukládali, dokonce tam byla taková zvláštní situace, že tam běhal nějaký bílej pes kolem. Ti SS-mani ho stále odháněli, byl to asi pes nějakýho z těch mrtvých. Pak ho zastřelili a hodili ho vlastně do toho společného hrobu. Ti muži samozřejmě z toho Terezína byli celou noc byli přesvědčeni o tom, že to nepřežijou a že budou zabití také, takže vlastně i s tím vědomím kopali. Když jsem tady o tom mluvil asi před 4 lety, tak na toto téma lidic, tak jsem si vybavil takovou vzpomínku právě z toho, já ji zopakuju, že mezi těmi vězni z Terezína byl jeden výborný operní pěvec, jmenoval se Karl Langendorf, byl z Vídně. A to, když přijdu do Lidic, já osobně a dívám se na tu pan, tak já to Karla Langendorfa pořád vidím, protože v té noci kolem půlnoci škopali, když on sečel ty první detonace z toho kostela, on se vstyčil a vlastně polohlasně zpíval slavný rekviem. A já jsem si uvědomil vůbec tu situaci, kdybych někdy chtěl, aby někde tady stála socha, to nechci, tak bych tam chtěl vidět jeho, protože to byl ten člověk, který je vlastně žid, udělal zádušní mši za ty křesťanské mučedníky. Takhle to vidím. No a když jsem potom pátral, oni odjeli, nezabili je, ale Vítězslav Lederer, který měl výbornou němčinu a i výborný sluch, tak uslyšel, že říkali, tyhle lidi to nesmí prostě přežít. Takže oni postupně končili na východě v Osvětimi, jak jsem říkal, z těch 37 přežilo. A ten Karl Langendorf nepřežil. A když potom v roce 86 se objevil jeden pán, byl to bývalý odbojář, jmenoval se Šanda, tak ho zaujalo to, jak ten hrob vlastně vznikal a zajímalo ho to po technické stránce. Představte si, že to matematicky spočítal, zjistil, že ten objem byl asi 300 metrů krychlových. On počítal na tehdejší normohodinu, řekl bych z toho roku 86 a zjistil, že výkon těch terezínských vězňů byl dvakrát vyšší, než vlastně byly normy v těch 80. letech pro profesionální pracovníky výkopových prací. Oni samozřejmě kopali, jak se říká, o život. To byl jeden z těch příběhů, který se tady stal a který ten strom, ta hrušeň vnímala. Jak jsem říkal na začátku, v tom stromě je paměť Lidic. A já čím stárnu, jak se někdy říkám, že to možná je slabý slovo, že možná v tom stromu je i paměť celého tohoto národa, protože Lidice se staly, řekl bych, nejvýraznějším momentem protektorátu. Takže je to vlastně paměť národa, který, což si dnes třeba už málo kdo uvědomuje, v těch letech 1939 až 1945 doslova sváděl boj o holé přežití. Málo kdo si třeba to uvědomuje. Já si pamatuju před asi 7 lety, když jsem poprvé našel v Bundesarchivu tu složku o chystané germanizace tohoto národa, tak mě doslova lezl mráz po zádech, protože to bylo tak sofistikovaně udělané, třetina národa vybít, třetinu vyvíjet, třetinu poněmčit, že jsem si vlastně uvědomoval tu hrůzu, která vlastně hrozila. Já to říkám i z toho důvodu, že o té paměti toho národa, toho stromu a těch Lidic, že dokud se ty lidi budou scházet, tak ta paměť bude stále existovat. A myslím si, že je vhodné, když se lidé budou scházet tak, jak se scházejí, to znamená bez velkých slov, neokázale, bez nějakých fanglí, promiňte mi to. Prostě s pokorou a s upřímností, kterou já tady vždycky cítím. Děkuju.